Vážené dámy a pánové, do soutěže se nám přihlásilo 75 respondentů, z toho bylo 71 správných odpovědí. Každý z vás obdržel pořadové číslo, které tady vidíte, které nyní dáme tady do sběrné bázy, jestli můžu poprosit. A tak si s tím můžete zatřepat a jednoho z vás vylosujem. Tak a vítězem se stává respondent s číslem 31, což je paní Metlíková Jana. Blahopřejem.